změnit svět, vždyť bylo mu už 5. Tak rozdával radost, nikdy neřek a dost. Rozdával nám lásku, uzavřu klidně sázku, že neublížil nikomu na zemi. Na nervy leze mi bulvár a lež, prosím vás lež. Ubohý pomluvy, proč se vůbec nemluví o faktech a pravdě, jenom v kleci keci, takže není k věci. Říkali si Jacksonu 5, zpívali chci tě zpět a znal je celý svět. A tenhle stejný svět, děsivě se splet a chladnou krevně smet. Největšího umělce, jakýho kdy jsme na téhle planetě zažili, kéž bychom si ho víc vážili, dřív než jsme ho ztratili, než mu život zkrátili, kéž bychom čas vrátili před rok 9-3, ať to, že se vyšetří, hej, raz, dva, tři. Kdo je Michael Jackson? The King of Pop, forever on the top, and you don't stop, dokud nemáš dost. Billie Jean byla kost a jeho úspěch rost. Bylo to drtivý, ovládnul MTV a měl tu nátoru ovládnout kulturu. Stal se inspirací všech generací a jak to dokázal? Prostě tvrdou prací. Michael byl my teď, my jsme Michael. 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 45 let chtěl uzdravit svět, tak rozdával dobro a věnoval obrovský peníze tam, kde děti byly bez rodičů a dětství, bez jídla a naděje. Ptám se vás lidi, co se to děje, že tolerujem násilí, ať klidně zlo posílí a nevinný úsilí a snahu dětem pomoct, bereme jako nemoc, už toho je moc. Tak zastav se a slyš a poznámky si piš, ať o Michaelu Jacksonovi konečně pravdu víš. Chtěl to rozjet po svým a rozjel to z ostra, díky němu tančí zumbíci i kostra. Svět rozhejbal z bídy a vytáhnu z bídy hudební průmysl, ne, to není výmysl, to jsou fakta, to je thriller pro vývoj hudební kultury, MTV zásadní chvíle. Michael si začal plnit svý cíle a hudební hitparády začaly šílet a ten obrovský boom postih celý album a to byl jen začátek, jak DiCaprio ve filmu Počátek stavil si svůj sen pilně každý den a nechtěl nic než jen chránit děti a pomáhat světu a my jsme MJ fans a stále jsme tu. Michael byl my teď, my jsme Michael. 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 A co bylo dál? Další alba, hity a nekonečný boj s bulvárními šity. Pravda je jen jedna, já vyzvednu ji ze dna, abych vám ukázal, co Michael dokázal tím, jak se zarytě věnoval paritě, vždy celý život zasvětil dětem a charitě. Tolik štěstí, radostí, tolik dobrá vykonal a světových rekordů překonal a průběžně vytvářel nový hudební publicisti. Vaše vina je, že se o tom neví, o čem že je řeč? Co grát popu dokázal v hudbě a v tanci, nemá konkurenci. Zeskama Off The Wall, Bad Dangerous History, Blood On The Dance Floor a Invincible vytvořil prostory pro nový talenty. Neznáte-li fakta, nechte si svý komenty, se svými patenty změnil svět umění. Že to někdo zpochybňuje, napravdě nic nemění. Vyzývám všechny, kdo zapravdu kdy hráli, dejme ho v legendě, ukoňme se králi. Je symbolem lidskosti, je hudebním klenotem, je tím, kdo vše, co dokázal, vyzřel vlastním potem. Vyzývám všechny, kdo nemá klapky na očích, největší respekt největšímu z největších. Michael byl my teď, my jsme Michael. Michael byl my teď, my jsme Michael. Michael byl my teď, my jsme Michael. Michael byl my teď, my jsme Michael.